D7 semifinále A. A první řada. Radek Jordán, číslo 13. Vojtěch Vaculík, číslo 8. A David Horák, číslo 11. Druhá řada. Lukáš Kovařík, číslo 21. A Jaromír Štětina, číslo 12. Třetí řada. Libor Paul, číslo 7. A Vašek Rojar, 22, ale někdo se nám zřejmě ještě omluvil. Takže ve třetí řadě 22, Vašek Rojar nepokračuje v místě. Chtěl jsem vám prezentovat jeho techniku, přiblížit, takže není tady. Radek Jordán jede úplně nové Volvo. Časí Alfa Racing, 3-litr Volvo. Vojta Vaculík jede o generaci starší šasí nebo jinou přední návrat, ale také u Kinu Alfa Racing modelu 2020. Takže od té doby byla inovace na přední návravě v těchto šasí. Super Bugy Alfa Racing. Takže Vojta Vaculík, ale taky 3-litr Volvo. David Horák, to je jejich konstrukce, jeho mechaniku a je to motor. Takže Volvo, co mají kluci vedle něj, to jsou 4-válce, 3 litry. David Horák má 8-válec BMW M3, 4 litry. Na druhé řadě Lukáš Kovařík jede 16-stovku turbo motor a Jaromír Štětina jede 18-stovku Volkswagen turbo motor. A Libor Paul jede